Vítej v tichém místě. Možná jsi unavená, možná toho máš teď víc, než uneseš a možná už ani nevíš, kde začít. Teď ale nemusíš nic řešit. Zkus jen na chvíli zpomalit. Nadechni se pomalu a zase vydechni. Nech klesnout ramena. Uvolni čelist. Dovol svému tělu, aby na chvíli přestalo držet všechno pohromadě. Není potřeba být silná, není potřeba to zvládat. Stačí, že jsi tady. Možná cítíš tlak, možná strach, možná jen velkou únavu. Cokoliv tam je to v pořádku. Nemusíš to hned měnit, nemusíš to pochopit, nemusíš